Jen si, máš tady další překvapení. Hledej. Jenisi, hledej. Z toho jednorožce je za polštářem. Oh shit, no. No way. Dobro. Co to má? To má ten stick. To je dvakrát tým Jenis, ne? To má ten ten. Jo. Já bych to vyměnil. Jak se mi to nelíbí, sorry. A je to fakt hustý, co na to říkáte, nebo? Je to mega hustý, dobrý. To říkám jenom. Aby to vypadalo, jak to svítí, že jo? No právě, zapojíme to. Fakt mi to udělal radost, jako zase říkám, nebo to mě třeba úplně hnedka vidět, ale hlavně já jsem nečekal, že to přijde takhle brzo, já jsem myslel, že to bude třeba za 2 týdny, za měsíc třeba, že to bude trvat nějakou dobu, než se to vyrobí, a hlavně, a fakt to přišlo jako dneska. Tak to je skvělý. Tam se hrabe nějaký Legos, ty vole. To je jo, dobrý. Jenisi, tak máš radost, řekni to, ne? Já nemám slov, tak asi to musím vyzkoušet. Ty nemáš slov ještě. Je mi nedochází, že to je moje, jakoby. Takže žvejka? Jak kdyby mi to přišlo jako jen tak. Jsem na to byl fakt rád, tak jsme to vyzkoušeli, rozsvítili jsme to. Je to vlastně ještě větší, než ten nápis Lighthouse, je to ještě o něco delší. Pojď pořádně, ale pořádně. 3, 2. Takže je to fakt zajímavý a už se těším, až si to jako dám třeba někam do pokoje, až v podstatě jako odejdem, no. Já bych chtěl nějakou další hru, kde bych mohl soutěžit teda o nějaký podobný nápis.